Myslím si, že v České republice se povedlo něco, co nikdy nebylo, a to dostat na jedno místo přes 380 lidí, vystavovatelů a samozřejmě i hostů, protože návštěvníci jsou podle mého názoru velmi spokojeni a ta nabídka je opravdu nebetyčná. Všiml jste si nějakých rozdílů oproti loňskému roku? Tak je tady mnohem více vystavovatelů, je to na větší ploše a také i návštěvníci, myslím, zvolili velmi kultivovaný dres. Jsou možná i trošičku víc navnadění na to ochutnat víc vín. A je tady spíš, řekl bych, honba za kvalitou než za kvantitou. Je tady spoustu lidí, kteří pracují v restauracích, ať už na pozici someliéra, manažera. Ta nabídka vín, která je dneska na českém trhu poměrně široká, jim možná i trošičku ucelí ten náhled na to, jaká vína použít v té gastronomii. Takže si myslím, že na základě tohoto veletrhu se v těch restauracích rozšíří nabídka. A to někdy i o poměrně zajímavá exotická vína. Že zaplať pámbu, tady můžeme s naprostou jistotou říct, že třeba ročník 2015 byl natolik exkluzivní, že na tento ročník se mnoho z nás velmi těší, většina vinařů už má první část úrody v lahvi a ročník 2015 patří skutečně mezi špičkové a i kvalita celkově se zvyšuje, protože mnoho vinařů se učí, přijímá nové podněty a i vína, která se dneska na Moravě a v Čechách vyrábějí, jsou špičková, řekl bych, reprezentativní vzorky naší země. Stále více klientů se spíš přiklání k suchým vínům, které jsou samozřejmě víc gastronomická vína. Jsou to vína, která i trošičku odpovídají modernímu trendu výživy, to znamená, je to lehčí kuchyně, je to s odlehčenými surovinami a proto i ta suchá vína, myslím, že dneska mají velmi dobrý zvuk mezi milovníky a poučenými milovníky vín. Určitě bych řekl jednu věc, víno je nápoj, který by měl být každý den na našem stole.